Nechám vodu schválně volnou, doufám, že se dostanu do pasti. Doufám teda. Na Slovensku to... za každou plechovku dostaneš 2 eura. Ne, ne. Dvě? Ale jo. Ne. Za plastový lahve máš 5 centů a za plechovku 7 centů. Promiň, Emříku, omlouvám se ti. Svítíme to tady trošičku. 2 eura, to by si blázen. To by byl každý milionář za chvilku. Tak jo, kuci, já jsem nevystřelil vůbec nic, ty vám máte spot. Dík. No já jsem doufal, že ten Ebřík ty velmi nahradí, ale nepochopili jsme se, no, nevadí. Na snipu mají Progetto. To se posedu z toho, ty vole, kurva. Bujar, ty na to prcáš, nebo co? Ty vole. Vidím tam nálety na ty heviny, ne? Co jsou tady v tom rohu, vole. Ať se někam rozutečou. Víš jo, schotně, když tak, vole. Ty vole, Lukase, ty vole, tam seš, ty vole. No, metka, tady tudy si jdete, metka, tady tudy si jdete, no, takhle. Máme na vás bacha, máme zada. A pojedete sem, jo? Tady máte lajta, tady máte Progetto. Tudy si jdete, jo? Tady tudy krásně si jdete dolů. No, když to neumí, tak to je sebevražda. Ale uměj, vole. Já říkám. Nevím teda, proč ty vole bručou neseš, ty vole, máte tam nálety, hoši, jo? Nevím, proč seš ty vole nahoře na bázi, vole, na tom, na hradu, nebo na tom na ty sračce, vole. Tak střílej! To chce goldy, víš? Hoši, tady to musíte fakt sjet, jo? Já jsem dole, ale sám. No já vím, no, já to vidím teďka, zase neposlouchaj. Musíte to sjet, hoši, jo? Metka, musíte to sjet tady teďka dolů, takhle. Musíte to srocovat, ty vole, a musíte to tam jezdit, ty vole. Podívej se, kde je máte už. To je prostě pomalý hrozně. Na ty heaviny se klidně teďka vyserte, na ty tři. Tam bych hodil nálety teďka, jestli ještě máme, ale už asi ne. Já už jsem je házel na ty heaviny. Úplně, úplně zbytečný, vyser se na ty heaviny tam do píči. To je prostě, vole... Dobrý, no, tak máš kill, vole, takže public nebo co? Ty piče, ale netrefil. Martko, kdo mi ho zabil? Dobře, díky. A už mám další Progetto tady, vole. Nemůže vidět ta mrtka, vole. Vidí tě, tam tě vidí přímo z toho bazo, z toho kamene. Utíkej, utíkej, pane, utíkej. Vidím ty, vidím tam za mnou. Proč mi to letělo úplně na zem? Tady se srocujte teďka, tady takhle. Tady takhle se musíte sesrocovat teďka, hoši, jo? Kompletně, tady odsáď, takhle ty vole, musíte mít prostě krásný nástřely. Tady máme heaviny, jo, kluci? Proč to nevyleze už? Teď to letělo rovně, hej, běž do hajzlu. A jo, pájo, bacha, máš tam ty vole, ty. Já jsem byl do Progetta, vole, když se otočím, že na mě vjede, víš? Hm? A, dobře, výborně. Tak já jdu vypnout tu 703, vole. Jedno Progetto nám objíždí kopec. Tam máte bejt? S Progettoma. A jo, nečumí na tebe, jo, zatím. Nedívá se na tebe.
Ale máš tam tyhle to 703, no. Já nemůžu pořád něco vnout, to je to vnout a... Ten tam musí být dobře nasraný. Bručo, nemusíš se dolů, musíš se dolů, ty vole, na to, proč je to, jo? Tak proč tě z vrchu nepokryješ, do prdele? Ty vole! Já jsem křivej. Počkejte se, až vyjedou. Počkejte se, až vyjedou. To byl Pako, vole, teda, dobré. Veze to, ty pičo. V klidu, oši. 10 vteřin. Proč ho nemáš ty vole, trysky, proč je nepoužiješ? Na tu škodovku. Pacha Pavel ze zadu. Tak, a teď. Proč ho ne, ty vole, 703. A vydrž si, jo, Bručo, už tam je nesuš nabitej? Jsem nabitej, no. Teď je tvůj. Hezký. To jak to hezky vydělává dneska. No, když se vyhrává a jsou puštěné zálohy, to je samo. Je to tak. Kdo chtěl odejít? Já. Tebe, že si chceš? Díky, Pupek, za hry.